Tak přátelé, pomalu se dostáváme hlouběji a hlouběji do jádra nezrealizované trilogie Prometheus. Ano, po filmu Alien Covenant měl přijít třetí film s názvem Alien Awakening a po spojení studia 20th Century s Disneym šel tento plán k ledu, i když uniklo několik informací týkající se třetího filmu, ale to až v nějakém dalším budoucím videu. I Alien Covenant má též části scénáře, které nakonec nebyly natočené, jako například smrt Shaw, hlavní postavy filmu Prometheus. O tom a proč David zabil inženýry na planetě 4, i když se přikláním k teorii, že se jedná o další kolonii, bude dnešní rozborové video. Každopádně stále probíhá naše výzva ohledně 20 000 odběratelů a nových témat pro lore videa a teorie, které by po dosažení této hranice přibyly na kanále. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte budoucnost pro a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon nebo skrze YouTube členství. To, jak Elizabeth Shaw zemřela, přesněji řečeno, jaký David zabil, jsou v Alien Covenant nevysvětlitelné detaily. Scénář prologu nebyl součástí kompletního scénáře Alien Covenant, protože byl součástí speciálních materiálů, takže chvíli trvalo, než byl nalezen. Po shlédnutí Alien Covenant mnozí z nás měli otázky, jako proč Shaw dala Davida znovu dokupy, navzdory tomu, že se jí pokusil zabít v Prometheovi. Proč mu věřila, co se stalo mezi Davidem a Shaw, což vedlo k její smrti, a dotýká se Davidova zabíjení inženýrů, jako je na planetě 4. Hlavní scénář na tyto otázky neodpovídá, ale naštěstí scénář prologu ano. A dává to smysl, protože smrt Shaw a bombardování inženýrů se stalo v prologu a ne ve filmu. Prolog, který jsme mohli vidět na internetu, je vlastně zkrácenou verzí toho, co je ve scénáři. Především Shaw vzala Davida do Juggernautu, protože věděla, jak loď ovládat a nastavil cílový kurz do světa inženýrů. Na začátku scénáře Shaw nahraje záznam, v němž vysvětluje, co se jí stalo a kam se chystá, jakési krátké shrnutí Prometea. Shaw, naším úkolem bylo objevení původu lidského života. Věřili jsme, že náš druh byl vytvořen mimozemskou rasou. Říkali jsme jim inženýři. Našli jsme něco, co jsme považovali za důkaz jejich existence. Mapu k jejich domovu. Mysleli jsme si, že chtějí, abychom je našli. Mýlili jsme se. Mapa vedla jen k základně plné biologických zbraní. Zbraně, které naši stvořitelé zamýšleli pro nás. 3 dny po prvním kontaktu byl Prometheus zničen. Celá posádka byla ztracena. Android mise, David, byl poškozen, ale s jeho pomocí se mi podařilo aktivovat jednu z jejich lodí a uniknout. Nastavili jsme nouzový kurz na jejich domovskou planetu. Po 2 měsících naší cesty se David stal nestabilním. Našla jsem ho, jak se snaží znovu sestavit. Domnívala jsem se, že jsem v nebezpečí. Od té doby jsem sama. Takže asi 2 měsíce po odchodu z LV-223 Shaw Davidovi stále nevěřila a nechtěla ho opravit, což bychom očekávali, protože David se jí pokusil zabít v Prometheovi. Pak se ale věci stanou trochu zajímavějšími, když se Davidovo vědomí chystá natrvalo zmizet. Shaw, nechci s tebou mluvit, Davide. David, toho si vážím, jen jsem se chtěl rozloučit. Nemám moc času. Bez připojení k energetickým systémům mé vědomí brzy selže. Dnes jsem pochopil něco nového. Možná nejsme tak odlišní, ty a já. Shaw, nejsme si vůbec podobní. David, taky se bojím. Shaw se zastaví, váhá a poslouchá. David pokračuje. Já taky nechci umřít sám. Davidovo přiznání hluboce zasáhne. Možná je to její izolace, ale Shaw najednou bojuje se slzami. David pokračuje. Myslel jsem, že se mnou můžeš mluvit. Na chvíli. O čemkoliv, co tě těší. Chci jen slyšet hlas, než zemřu. A pokud bys mohla předstírat, že jsi na mě hodná. Z lodě se táhne dlouhý, hadovitý, úponkovitý kabel, který se natahuje. Přivazuje se k Davidovu zlomenému tělu a připojuje se. Pak scénář přeskočí na scénu, kterou jsme viděli v prologu. Shaw opravuje Davida. Scénář vysvětluje, že Shaw se po měsících strávených o samotě na lodi cítila velmi izolovaně a proto zachránila Davida, který byl nejbližší podobou lidské interakce, kterou mohla získat.
Jinými slovy, David manipuloval s jejími emocemi, aby zůstal naživu, jak sám řekl. Je schopen porozumět lidským emocím, ale ne je cítit. Pokud si přečtete celý scénář k prologu, zjistíte, že scénáristi kladli důraz na aspekt izolace, které byla Shaw vystavena. Traumatické a šokující události Prometea a extrémní samota poté mohly být důvody, proč udržela Davida naživu. Scénář také naznačuje, že poté, co ho Shaw napojila k hlavnímu vodiči, se mohl David následně opravit sám. Uběhlo několik měsíců, během kterých se dost zblížili. Shaw je zpočátku ostražitá, což ale postupně slábne. Následně je odhaleno, že David naučil Shaw všechno o mapách a navigaci inženýrů až do bodu, že se zblížili natolik, že se Shaw už Davida nebála. Tato část je částečně ukázána v prologu, kde se David usmívá poté, co nakreslil Shaw, která jeho úsměv opětuje. Před koncem scénáře dorážejí na planetu inženýrů, která je mnohými považována za další jejich kolonii a ne jejich domovskou planetu. Celá podlaha a přední přepážky se zatřpití, zprůhlední a my vidíme domov inženýrů. Ten pohled je ohromující. Hypercivilizace ve svém rozkvětu. Řím těsně před pádem. Planeta je blízkou příbuznou Země. Zahlená v mracích oceány, zvláště kovové modré. Planeta zahrnuje obrovský prstenec. Zajímavý detail na této části scénáře je, že kolem planety se nachází inženýry vytvořený prstenec, který není k vidění v samotném filmu. Je možné, že byl zničen jako výsledek Davidova bombardování, což se stalo později ve scénáři. Shaw má v očích slzy, jako záblesk do nebe pro ní. Ty emoce jsou silné. Její ruka se instinktivně natáhne a vezme Davida za ruku. David, je to tak, jak jsi představovala? Shaw se slzami. Mnohem víc. Mnohem víc. David, je dobré vidět tě plakat. Ta se na něj podívá a jediné, co řekne, je, cože. Pak náhle David natáhne ruku a brutálně jí zlomí vaz. Ona padá. Mrtvá. Vznáší se nad ní. Všechny chytré simulace bez člověka se vytrácejí z jeho rysů. Teď už je nepotřebuje. Může být sám sebou. Ve scénáři byl docela šokující moment, zejména pro Shaw, protože Davidovi znovu věřila a zaplatila za to životem. Bylo by lepší, kdyby její smrt byla aspoň ukázána na plátně, protože to byla skvělá a zajímavá postava, na které fanouškům záleželo. Celou tu dobu, co s ní byl David na lodi, si jen hrál na člověka, aby mohl s Elizabeth manipulovat a teď otevřeně pokračuje ve svých temných a zlých plánech, které spočívají ve zničení planety inženýrů a vytvoření xenomorfních vajec pomocí Shoina mrtvého těla. Z nějakého důvodu ji chtěl David nechat naživu, dokud nedorazí na planetu inženýrů a nejí zabít hned poté, co ho opraví. Možná David chtěl, aby viděla planetu bytostí, které ji stvořili, aby mohla být svědkem svých stvořitelů, než zemře. Dalším zajímavým detailem je, že hned po zabití Shaw David zmiňuje svůj předchozí dialog, s kterým odhaluje možná hlavní důvod, proč zabil inženýry. Nakloní se k Shaw a řekne: o co usiluješ? Což je narážka na tento dialog, který vedli předtím. Shaw, čím blíž jsme, tím víc mě zajímá, jestli jsme se opravdu máme setkat s našimi stvořiteli, našimi bohy. David, potkal jsem svého stvořitele, pana Weylanda, a sloužil jsem mu, ale nakonec z toho nebyl hoden mé služby. Shaw, to ti vadí? David, jak by mohlo? Byl jsem stvořen pro službu. Podívá se na ní, v jeho pohledu je náznak něčeho temně vyzývavého, v jeho očích. David pokračuje: ale člověk si přece jenom nasadí úzdu, Elizabeth. Jeden usiluje. Shaw, a o co usiluješ ty, Davide? Dialog zde končí, takže David neodpovídá na otázku hned, ale až poté, co Shaw zabije a pak odpoví. Lepší je se zdržovat v pekle, než sloužit v nebi. Počemž i hned následně vypouští černé urny se xenovirem a zabíjí inženýry. Tato pasáž vysvětluje hlavní důvod, proč se David rozhodl zničit planetu inženýrů, což souvisí s jeho komplexem nadřazenosti. Jak je uvedeno ve scénáři, byl velmi rozloben tím, že musel sloužit panu Weylandovi a lidem, přestože má nadřazenou inteligenci a sílu. Ačkoliv androidi nemohou cítit, mít emoce,
Kvůli poruše si David budoval nenávist vůči lidem a po Weylandově smrti byl schopen jí vypustit. To v průběhu let kultivovalo Davidovu myšlenku, že je nadřazený lidem a ostatním bytostem. Pak v prologu David sám sobě dokazuje, že je nadřazen lidem tím, že úspěšně manipuluje s emocemi Shaw, kterou následně zabije. Pak se snaží znovu dokázat svou nadřazenost zničením planety, o které se domnívá, že je domovskou planetou inženýrů. Další důvod, proč David zabil všechny, je, že prostě potřeboval planetu, aby mohl vyjádřit svého tvůrčího génia. A navíc mu to bylo jedno. Vůbec nezáleželo na obyvatelích planety. Co na to říkáte? Dává vám to teď smysl? Měla být tato scéna zahrnuta v samotném filmu? Své názory mi napište dolů pod tohleto video, rozjeďme diskuzi a těšte se na další rozbor toho, co mělo být původně v Alien Covenant. Jinak díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve kterém se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, kdy, v kolik a jaká videa nebo streamy budou a další zajímavé informace. Ještě jednou díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.